Katarina. Třeba já nemůžu myslet. Ale když to nedá prostě svít, aby to bylo normálně. Pětka. Takovým zaníčkem. A jasně, už tady byl ulici. Když má jídlo. Když má někdo vedle půdy, tak se tvrdali, že máte vlastně děti, tak se taky já se sehnala jenom rohlíky. Ale já to dělám, to mě to vždycky hodně dotkne, ale pak jako ztracuju mě, na málo třeba jinak. To mě to jako hodně pomáhá. Já to jako měla mluvit vypadám jako kráva. Protože kromě toho, že tady hodně vody, tak chci jako praster. Supírům v hajzlu, my tomu říkáme praster. Dětka, proč jsem tady? To je ten jak mákáš s náma mokrým, abych si úplně rozmažit make-up. Tohle a prostě mě stačí. To už si nějak nesmala matador. Ale to se netypuje. Dopravce pak dokončeju. Hele, dětka jde o to, že vlastně jsem si přemýšlela, že jsem si budem povídat. Já jsem tady jako byla v kině, ale o tom si můžeme povídat později, protože asi bude trošičku delší, než vás uvíct do té situace, co to kino je, co se tam děje, ten městech, kde jsou domy. Jako povíme si potom, to je potom after debata, to jinak přírodě po debata, takzvaná, jo? Ale chtěla jsem vám dát šanci, že člověk prostě přijde z paního světa nějakýho, takže to na mě vidět, nebo vás. Jak práce za to je, takže jsem si chtěla zeptat, máte někdo nějaké otázky na mě, protože tady prostě, jak jsou ty fejky kabelek, tak jsou fejky blondýn a jednou je 13 na internetu odpovídá na otázky, protože já můžu zkoušet jenom uškodit, jako. Takže já jsem si řekla, že vlastně, když teďka máte jedinečnou příležitost se mě zeptat na různý věci, já na ně prostě odpovím. Ne, musím odpovědět zde, když jsem pozdravně ten rozdíl pozvoláme hospodyně, já to nejím, já to tam ne, když je úplně zdravé, jako není nic, jako. Ale já to nejím, protože bílý pečivo, to je blbost, že se zasílá třeba, tak já to nejím. Nějaký další dotaz? Hele, jako, já nebudu tráhit čas aspoň za něj, takže ty to se... Jdu někam, jestli máte radost, že půjdu někam, tak já to stejně budu. Má někdo nějaký dotaz třeba ohledně toho, proč jsem tak krásná, nebo strach? Proč? Ty tak, to je docela dlouhá historie. Jako, já jsem se tak nejenom narodila, ne? Ale já jsem na tom hodně makala. Hodně tvrdě makala. Jak? Tady jasně máte školu, že? Teďka. Chodila jsem do školy, ne? Tak, a teď jsem dělala modely. Dál? Další dotaz nějaký. Holky, když jste mladý, když vám tak rádi si opojte.
typický z 80. let, jo. No tyhle zavyšovaly teplými, nebo prostě ty velký kladiva, kteří teď nepoužívají kladiva. Dál. Můžete si někdy ptát i na osobní věci, třeba o tím, že to bylo super. Prdelka hezký vedl tebe, když jsi dal publikantem. Tak, další to. Věděla jsem 15 děláků výšší, tak ty tvoje 120 věci budu pokračovat. Jdem dál. Ještě nějaký dotazy, děcka? Já bych se chtěla zeptat, jestli nosíte tanga. Tanga. Chtěla bych dělat Teresku, která tady měla úplně geniální show, prostě neznám. Díky mě taky byla tak chtěla zležená, protože se známe hodně let. A co se týče těch tang, tak on má tu písničku. A to je důležitý, protože já jsem měla úplně první tanga v Brně. A všichni mnou pohrdali. Ale tady nejvyšší stojím já a moje tanga. Tak to taková historka. Nerozumím otázku dál. Já ne, tak si neví. A chodíš někdy ven? Co? Chodíš někdy ven? Na ostro jako? Ty furt úplně hrozně ráda. Já mám moc ráda, ale záleží to s kým jdu a jestli má dost peněz, protože to nejde, jako, protože když jsi s někým, kdo prostě chudej, to si holky zapamatujte, hned jsem koučka. Když jsi zaostřil s někým, kdo je chudej, tak chodíš do těch hospod, který prostě jsou taková nižší, cenová kategorie, a tam můžeš natýčit jak hačáš, a třeba hačáš dlouho, protože většině bych bývají chytrý, já to tak, váda, a mezi tím ty bakterie prostě už dělají věci. Takže jenom chodím na ostro samozřejmě s těma zabezpečenějšíma, protože jsme do restaurací, kde není polstrování minimálně každých 15 let, což v Čechách není. Dál.